Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu vaší nejoblíbenější série na mém kanále. Řekl bych, že právě díky této sérii jsme dosáhli už 800 odběratelů a já vám tím strašně moc děkuju. Děkuju za každý sdílení, za každý like, odběr a komentář. Prostě je to skvělý mít tak velký počet odběratelů. A i přesto, že FIFA 18 už nám bude končit, tak se nemusíte ničeho bát. Ještě tady natočíme nějaký dvě videa z této kariéry a potom se vrhneme ve FIFA 19 na novou kariéru. Jak vidíte, zase jsem trošku hrál za kamerou a dostali jsme se až k zápasu v Lize mistrů, kde budeme hrát proti Paris Saint-Germain. Takže to je super, to jsem rád, že to takhle pěkně vyšlo. V minulém díle jsme přestupovali do Manchesteru City a já jsem se docela bál vašich reakcí upřímně, protože přece jen City není jeden z nejoblíbenějších klubů, ale vy jste mě příjemně překvapili a v komentářích jste to jenom chválili, takže za to fakt děkuju, protože nebyl jsem si úplně jistý, jestli za tento přestup budete rádi. Tak Paříž bude rozehrávat a my klasicky do tohoto zápasu dáme opravdu všechno. Sané, tak pojď. Poslal jsem tě tam docela pěkně, můžeš mě to vrátit a já zkusím vystřelit. Trap mě to chytil. Trefil jsem to do prostředka, ale máme první střelu v Lize mistrů v naší kariéře. Pěkný, ne? O, pěkně jsem se obtočil. Bohužel zblokovaný Eriksen těsně vedle. Pěkně se tam přichomítnul k té akci. Škoda, že mě to zblokovali, to by byl pěkný gol. Gabriel, já mu vracím. Do boční sítě. To byla škoda. Myslím, že jsme se tam pěkně ťukli navzájem. Škoda, málo chybělo jenom. Tak zkusíme takhle přes De Bruyneho, Eriksena. O, pěkně, dobře Kevinek. Bez přípravy prostě to tam napálil, ale trap zase to chytil. Sané. Zajímavě to zkoušel, úplně jsem nečekal, že se takhle dostane k té hlavičce. Ale zatím jasně přehráváme tu Paříž. Že by teďka už Paříž nějakou akci, Neymar, Las a Boubacar. Tyjo, proč to přihrával zpátky, to měla radši nějak zkusit vystřelit z první. Já jsem ztratil míč úplně pitomně. Takže zase Paříž. Nendej jim to vůbec. Naše obrana je skálopevná. Neymar nám utíká, si budu rozhrávat na krátko. Zkusíme mu to vzít. Vzali jsme mu to pěkně a jdem do protiútoku. Tak pojď, pojď, to byl pěkný pas. Jestli to neprosadíš, tak kámo. Yes! Tak to byl šílený protiútok. Pěkný gól ve 45. minutě, tak snad tu Paříž nějak rozhodí a my přidáme ještě další góly. Je tady teda poločas a Paříž úplně bez zuba. Podle mě neměli ani jednu střelu na bránu, což rozhodně můžeme pochválit naši obranu. Jo, fajn, tak tam jsem to fakt nechtěl, ale vyšlo to. Gabriel! What? Tak to byla pumelice. Všechny pavouky s tama dostal. Upřímně, tady tu přihrávku, co jsem dával, tak jsem vůbec nechtěl, ale prošlo to tam. No prošlo to tam nejlíp, jak mohlo. Wow. Pěkná přihrávka na mě. A penalta to bude, ne? Vybojovali jsme ji. Já jsem to měl na levačku. Ale úplně s tou levou si nejsem jistý, tak jsem si to chtěl hodit na pravou nohu a obránce mě musel sfaulovat. Kdo to bude kopat? Jo, kdo to je? Je to Gabriel? Asi jo, že by si připsal hat-trick? Dobře, tak asi nechce hat-trick, no. Co se dá dělat? Verratti, Neymar jde dopředu. Opět Verratti. Nemá komu přihrát, ale... Přesně tak, takže Fernandinho mu to vystihl a my jdeme opět do protiútoku. Tak Adem, Sané, pojď, vrať mě to tady. Pěkně. Já to dám Sterlingovi a další asistence, chlapci. Yes. Já jsem schválně hrál za kamerou, aby jsme hráli právě až proti Paříži, aby ten zápas byl zajímavý, aby byl vyrovnaný na obě strany. A to dopadne takhle. To si děláte srandu. Tak pojď, Sané. Že bych měl aj třetí asistenci. Ne, bohužel jsi to špatně zpracoval. Ale jo, byla to pěkná přihrávka. A ještě jsme z ní měli velkou šanci. Trap to rozehrál nakrátko. What?
Aguero se neprosadil, toto mohl dát teda Fernandinho. Tím Aguero. Po, oh, ježiš, do břevna, ještě hlavičkou. To je smůla, to by byl tak pěkný gol. Myslím, že to bylo levačkou, taková pumelice. Pouze do břevna. No, Kin Aguero, tak asistence nám jdou evidentně o něco líp, protože už máme třetí v zápase. Tak pojďte, já si chci dát taky nějaký gol. Bum! 5-0! 5-0! Dali jsme si gol, takže asi nejlepší zápas, jaký jsme mohli mít. No tak kámo, 3 asistence a 1 gol proti Paříži v prvním mým zápase Ligy mistrů. Tak to je krása. To je krása. Yes, tak už tady konec. Mám hodnocení 9,2, ale strašně dobrý pocit mám hlavně. Já teda nevím jak vy lidi, ale já mám dneska docela chuť na trénink, takže si tady jeden dáme. Protože stejně jak se dívám podle Audacity, tak natáčíme teprve 20 minut. To by po sestříhání bylo takových 7 minutek jenom, takže video by bylo stejně krátký. Tak si tady mezi zápasama dáme ještě jeden trénink. Jestli si pamatujete, tak na začátku v této sérii jsme to dělali v každém díle, tak takhle si trošku aspoň zavzpomínáme. Volné kopy z hlouby pole. To hádám budeme nějak centrovat na spoluhráče. Vypadá to tak. Tak pojď ty. Šup. Ederson chytil. No to bude zajímavý toto. Tréninky ty o mě nikdy nešly. A už nám zbývá jen pár posledních vteřinek, takže dobrý. Vypadá to, že to splníme, no. Respektive už jsme to splnili, jak jsem říkal. Takže fajn. První trénink máme za sebou. Základní penalty. To už by mohlo být zajímavější. Doufám, že tady budeme mít tu šipku takovou. Jo, dobrý, ukázala se. Tak to zkusíme takhle po zemi, do toho... I netrefil jsem se. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Dobré, pohoda, už jsme ji splnili, co jsme potřebovali. Tak, golmane, kam ti to dáme? Šup, to nemáš, ne? Pff, ani neskočil, jaká to byla pumelica. Třetí trénink rovnou, to už bude dribbling. To by mohlo být zajímavý. Uvidíme, jak nám to půjde s mým hráčem. Jasně, musíme vždycky... OK. Dobře, tak to moc nevyšlo. Ale chápu, že máme vždycky vyběhnout z jednoho pole a doběhnout do druhého. A tady dva jsem si udělal, ještě jsem jim takhle utekl. Tak chlapci, jako... Nejste moc dobří, neříkám, ježiši. Nebo já jsem tak dobrý, to nevím teda, jestli oni jsou špatní, nebo já dobrý. Čtvrtý trénink bude zahrávání rohu. To je docela podobný ten centrum, co jsme dávali. Ten přímým kopům. Ale tak jako, potřebujeme si to natrénovat taky, že jo? Na podruhý centřík. Bum! Easy. Easy. A teď hádám, že už nás čeká jenom poslední. Zakončení pod tlakem. Tak na to změníme pozici. Na to se předkloníme. A budeme doufat, že
Že to dám, tyjo. Na to si úplně nevěřím, na toto. I když zakončení už se nám hodně zlepšilo za poslední zápasy. Ježiši, no, tak to nepadá až tak dobře, jak jsem si myslel. A na Cčko. No nic, lidi, kašlu na to, opakovat nebudu. Všechno jsme dali na Ačko až na tady ten jeden, který je teda za C, což je furt v pohodě. Krásný hodnocení, určitě nám to stoupne nějak ten skill. Tak druhý zápas tohoto videa bude proti West Hamu. Uvidíme, hádám, že už to bude takový klidnější na ty góly. Ještě mě takhle napadlo zmínit, že toto video by mělo vyjít v neděli a pokud to opravdu vyjde a pokud já budu mít čas, tak bych chtěl na Instagramu udělat livestream, kde byste se mě mohli ptat prostě na co chcete. Takže budu moc rád, když dneska v neděli v 8 přijdete na můj Instagram, který máte odkaz v popisku videa a podíváte se na stream a hodíte mě tam nějaký pěkný otázky. Jinak teda pěkná akce, jo. Já jsem kecal o Instagramu a nekomentoval jsem vůbec zápas, ale pěkně to odehráli naši spoluhráči. No, tak co bude? A Gabriel? Proč to hlavičkuje? Jaj, to mohl prostě levou nohou nabombit pod břevno někam. Škoda, proč tohle udělal? Mohli jsme mít pěknou asistenci. Lanzini? O, Frtongen musel hlavičkovat. Ale už teď West Ham ohrozil naši branku víc než ta Paříž teda. Pěkně, Bernardo, Gabriel zase. Fernandinho, je to 1-0. Co to bylo za přihrávku, kámo? Epic, epic. Tak to jsem teda nečekal, že by to na něho mohlo takhle projít. No jako, chlapci to zahráli moc pěkně teda. To teda jo. Zatím teda zápas bez nějakých větších šancí, ale proti Paříži jsme taky dali gol. Až těsně vlastně před koncem poločasu. Potom se to tak rozjelo, takže uvidíme, jestli tady to nebude nějak podobně. Arnautovič. No, tady nějaká větší šance, ne? Prostě naše obrana, přes tu nikdo neprojde. Ani Paříž, ani West Ham. A máme tady tak poločas bez jediné střely na bránu od West Hamu. Takže by teďka West Ham něco. Nalevo to hrajou, ne, zase nic, tyjo. Úplně bezzubej tým. Ale to je každý tým proti nám bez zuby v poslední době. Sané. Gabriel. A pojď. Yes, dostali to ke mně. Wow, tak mě dokázal přetlačit. Ale ještě jsem to vybojoval. Zblokovaná střela. Škoda, škoda, škoda. Tak pojď. Dáme tam ještě jeden gól, ne? Dáme tam ještě jeden. Center. No, Sterlingu, kámo. Jak to přepálil. Takže 89. minuta tohoto zápasu a pořád je to 1-0. Ale jak jsem říkal, je jedno, jak vysoká ta výhra je, hlavně, že to je výhra. Takže toto jsme splnili, to vypadá teda. Nechci to zakřiknout, ještě můžem furt nějaký ten gol dostat. Leda můžem teďka přidat, Bernardo, Gabriel. Yes, takže naopak, přidali jsme, je to 2-0. A už jsme v nastavení teďka dokonce, takže hádám, za chvilku bude konec. Ale tady ten gól byl jasně vidět, jak West Ham prostě už dal víc hráčů do útoku. Takže toto byl jen takový menší protiútok z naší strany. A toto kdyby Gabriel Jesus neproměnil, tak by neměl co dělat v Manchesteru City. Tak jak jsem říkal, je tady konec tohoto druhého zápasu, který jsme vyhráli 2-0 proti West Hamu. Doufám, že se vám líbilo moje středeční video, snažil jsem se ho udělat tak trošku jinak, tak trošku originálně, takže jestli jste ho neviděli, tak se určitě běžte podívat. Já vám chci moc poděkovat za zhlédnutí tohoto videa, chci vám strašně moc poděkovat za podporu, kterou dáváte této sérii. Já se budu snažit pokračovat, budu se snažit zase zahrát něco za kamerou, aby jsme příští video měli taky takhle zajímavý. Takže se mějte moc pěkně, týme. No a zatím čau. Open your eyes and see.